Dobré odpoledne, ahoj. Já vás tady zase po roce všechny vítám, i když ještě doufám, že ne v úplně plném počtu. Kdo tady byl v loni, tak ví, že je ve Stodole u Balbošů. Kdo neví, tak je prostě v Úhošťanech. Já jsem Simona. Někde je Balboš, manžel, takže co se týče organizačních věcí, technických věcí, zázemí a tak dále, tak prostě si nás najdete a zeptáte se, co potřebujete. Zkrátka pomůžem. A já to úplně nechci prodlužovat, protože si myslím, že to všichni znáte. A tak si tady vezmu svoji skleničku. Doufám, že máte taky každý skleničku, kalíšek. A ráda bych takhle všem připila na zdraví a všechno o kapele a o hudbě a tak dále. Potom ti dám slovo, k tomu já se moc povídat nebudu. Takže já přeju všem zdraví, dobrou zábavu a považuji to za to podstatné, co jsem řekla. Všechno za zahájené, ano. A přidávám slovo Orlíkovi. Láďa, tak děkujeme, potlesk. Takže dobrý ne večer, odpoledne. BB Band plus za chvíli nám přijede bubeníček, asi tak do půlhoďky by tady měl vejít. A hlavně potom v druhé půlce programu pozvem na pódium Antonio. Někteří ho znáte, někteří ne, a někteří ho poznáte. Super kytarista. In the Holland. Perfektní zpěvák. In the Holland, yeah. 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 Jináč, já, samozřejmě vás to nezajímá, ale ten bubeník, co s náma, co za náma přijede, tak s náma asi 7-8 let nehrál. A ještě jsme neměli žádnou zkoušku, takže improvizace za plného provozu. Takže si to užijte. Ale vás to stejně zajímá. Oh,
whisper and a scream. There's a chit-chat thing, don't break you back. Yeah, oh, boom, play, tease on a river, push and shove, a damn mean man, joker on Jake, leech on a fire, call on nice, desperate start, whisper on a scream. Doesn't change a thing. Takže Františku, posloucháš mě dobře? Děkujem za pozvání. A přestaň si povídat, když s tebou mluvím. Sakru. Františku, tahleta je jenom pro tebe. Jasný? I'm not afraid.
To je pro tebe, Františku, není to nic moc, já vím, princ nejsem, nikdy nebudu. Iva Muzičková na čelo. Po dlouhých letech hrajem bez
rytmiky, tak asi je to slyšet, tak pardon. No děláš a Marty. Koukám po bubeníkovi ještě nic. Šípus, do toho! Doufám, že není v Košicích, nebo? Tak jo?
Strpení, naštolujeme bicí a jdem dál. Tak, představuji našeho staronového bubeníčka Karel Simon Šipus, náš zlatý kamarádek. A teď se k nám přidá kytarista z Holandska, Anthony a ten Broek. Too free to hold the phone, so don't you mind.
Yeah.